já jsem Maki a dneska tady mám zase kecací video. Dneska tady budu rozbírat smrt Iris a kdo jí zabil. Je to asi týden starý video víc, možná týden už víc jak týden, tyjo sakra, už to nějak letí. A já jsem se k tomu chtěla nějak dohrabat, protože jsem četla přes 200 komentářů. Ty před 5 dny jsem teda vybrala, já jsem říct jako nejlepších 15 vět nebo příběhů, který jste napsali, kdo a jak zabil Iris. Z těch 200 komentářů jsem teda vybrala 15, protože bylo těžké jako vybrat obecně jednoho člověka, tak jsem jich vybrala aspoň 15, který mi přišli jako takový zajímavý, že si nad tím jako dali i práci a popřemýšleli nad tím. Číst ty komentáře nebudu, ale budete jim tady vedle sebe a vždycky si řeknem, co se mi strašně na tom nejvíc líbilo. První tady máme od Báry a tam se mi líbilo, že tam zapojila vlastně jakoby další jakoby osobu než jenom Iris, tak i sebe, tím, že má ráda sladkosti Iris a že u ní přespávala, že jí to tak trochu jako snědla a kvůli tomu jí zabila. Kvůli čokoládě někoho zabít je fakt dobrý. Další tady máme od Sophie, to zapojila taky sebe, což bylo fajn, taky originální, že zapojíte i sebe. A tady se to už jedná ohledně kluků, že vlastně Iris má radikala v podstatě tady v komentářích nebo v komentu. A z tréninku roztleskávaček se mi tam hodně často opakovalo. Hodně komentářů, hlavně od dívek, že vždycky šli z nějakého tréninku z roztleskávaček. Ne třeba, já nevím, stancování nebo něco, co je taky populárnější oběžek, ale roztleskávačky. Já jsem třeba v okolí neměla žádnou roztleskávačku, protože myslím si, že u nás v Česku to není až tak populární a myslím si, že ani moc těch klubů není obecně. No a samozřejmě jí zabila kvůli radikalovi, což jako taky dobrý. Další komentář tady máme od Elišky a úplně co musím jako tohle asi přečíst, protože je to krátký a jakoby nezamotal by se mi tolik jazyk. Rezrik se s Iris ptal, jestli s ním nechce chodit. Ano, teďka nedávno jsme měli Rezrika na streamu a hledal tam dívku. A ona řekla, že ne, že má radikala. A tak šla jednou domů a Rezrik šel za ní a hodil jí nožík do hlavy. To mi trošku připomíná Murder Mystery nebo Murder Party, že tam vlastně hážete ten nožík, mě to sice moc nejde, ale většina lidí to používá. A líbilo se mi to, že to byl snad jediný komentář, který tam byl zmíněný jakoby Rezrik, takže proto tam dávám prostě řízek je řízek a musel tam být taky. A tohle máme trošku delší, je to od Větušky a je tady příběh vlastně o tom, že jak to říct, no taková trošku realita, neřekla bych jako, že by to tak jako fakt dopadlo, jo, ale máme tady Iris, která nám dělá jakoby obíčka a radikala, který nám dělá obíčka a tak trochu radikal žárlí, že Iris to má fakt jako moc hezký, že jo. A ne, máte to oba dva moc hezký, ani jeden prostě to nemáte škaredý nebo tak, prostě záleží o tom, že prostě tam skáčete, jenom prostě každý to vypadá trochu jinak. A tady vlastně radikal žárlilo taky trochu jako zalí do pytle na odpadky a šel na koledu. Jaj, tady už máme trošku masový obraha, mi trošku připomíná. A tak nakonec jich mám 14, jenom tady koukám. Další komentář tady máme od Roxio, nevím, jak se čte to první, takže od Roxy, nevím, jestli to je holka nebo kluk, sorry, pokud se to uvidíš, tohle je taky dobrý. Vztah na dálku, Radikal a Iris, většinou to nefunguje, to je pravda, někdy se to povede a tady to nefunguje a Iris si hold chtěla najít ještě někoho jinýho a Radikal se to dozvěděl, že s někým šla na rande a tak trochu se jí pomstil. Tady nevím, jak jí zabil, klasika, chtěl jí sledovat a když vešla do temné uličky, tak jí tam zakuchnul. Temná ulička. Lidi mají rádi, asi rádi temné uličky, takže tady to bylo takový love story, který jako klidně bych řekl, že mohlo být tak jako v podstatě skoro reálný, to se mi jako hodně líbilo. Tohle už trošku od Báry tady máme. Komentář, který by seděl před pár dny, teď už to je vlastně mýtus, když se to tak vezme. Cookie byla nádherně zasnovaná s Cookieskem, ano byla. Jednou se Cookieskovi zalíbila Iris styl oblékaní a zakoukala se do ní. Cookie si to všimla a prostě Iris zabila. Teďka už nejsou zasnoubený, už jsme je oddali a musí se nechat, Cookie má taky moc hezký styl oblíkání. Jajda, tohle máme tak trochu líbez brief, tak to si musíme říct přečíst. Tak tohle bych klidně Bobekoholek Laura. Tohle bych klidně i řekla, že asi se mi teďka, když to čtu, nevím koliká teď čtu, ale je to asi nejlepší zatím komentář, který teďka čtu. Přečtěte si to, fakt to má hlavu a patu a je to dokonce i vtipný, že vlastně Iris byla zabita, jak to říct, smradem od Wendy, což je dost zajímavý a jako vtipný. Takže tady bych řekla, že tenhle komentář se mi asi líbil nejvíc.
A vlastně, co je fascinující, zase tam je roztleskávačka. A tady máme taky lehký od Martina. Čemu to zatím byly dívky, tak Martina toho si taky přečteme. Alice šla na procházku do lesa a na houby, ano, to je pravda, byla nedávno. A tam potkala zabijáckou Elzu, která jich zabila, pak ji odtáhli do opuštěných ulic. Jsem Marta. Zdravím. A je pravda, že Elza, ta vlastně teďka byla naposledy snad v obyčku, který nám Iris dělala, takže bych to celkem i viděla, že jako proč ne. A tohle taky je jednoduchý a krátký, takže to číst budu. Od Renaty Iris šla na večerku a potkala Savitara, tak se pozdravili a pak Iris šla domů z večerky a šla tajnou uličkou, tam jí Savitar zabil. Sbohem, Iris, měla jsem tě moc ráda. Škoda, že tady není důvod, proč vlastně Savitar jen tak jako obecně zabil Iris, ale je možný, že takový to, že jí v životě neznal a neví, kdo to je v podstatě, tak jako takový to, vybral jsem si někoho a to prostě zabiju. Možný to je. Ale tam by se dalo asi jako hodně spekulovat. Aha, tohle je taky jednoduchý. A tady se mi snad líbilo, že to je jako úplně z jiný doby. Jmenuje se to Cukřík. Cukřík nám napsal tenhle ten koment. Příběh smrti Iris. Iris zemřela v roce 1934. Podezřelý je Erik Kovář. Sakra, kdo je Erik Kovář? Protože Erik vždy chodil na místo, kde byla nalezena mrtvá Iris. Chodil tam vždy ve 3 hodiny. Iris zemřela ve 3 hodiny v tu dobu, kdy tam chodil Erik. Nakonec policie dostala důkaz, že Iris spáchala sebevraždu kvůli Vendovi, protože ji šikanoval. Konec. Tady mi přišlo fajn, že tam je přímo napsaná jako přímo ta doba, že ve 3 hodiny a zároveň, že tady je úplně jako někdo pojmenovaný, kdo absolutně nevím, kdo to je, jo. Takže to se mi mega taky líbilo. A tady máme od Sáry, jak to říct, zabili jsme jí my s Vendou kvůli tomu, že Iris u nás přespávala a chrápala. A kvůli tomu jsme ji zabili, protože jsme nechtěli, aby u nás přespávala dál. Ne, že ne. To mi přijde dost realistický, nemám ráda lidi, kdo jako chrápe. A chápu, že to nemůže, ale nemám ráda lidi, co chrápe, ale ještě když to je úplně takový to úplně jako až ty jako spatra prostě daný, takhle chrápe moje máma a my a jo, takže ne, fakt je to hrozný, ještě k tomu, když to je přímo u tvýho ucha. Aha, tady se mi líbí, že tady to je přímo jako ještě, abyste se do toho vžili, že tam jsou, budeme říkat, jakoby, že by tam měly být v uvozovkách, když máte danou přímou řeč. V uvozovkách, tady to je sice v závorkách, ale chápeme se, jo. Máme to tady od Nelčí, která píše slovensky, tak to asi číst nebudu, protože bych se asi jako, no jak to říct, vy byste se mi tam vytlemili do komentářů, že neumím číst slovensky, což je pravda. Ale vidíme to tak, řekneme to zkráceně, šla do lesa a potkala tam divnýho týpka. Byl to radikál. A Iris křičí. A utekla z lesa. Kde to jsem? Radikál šel za ní, jasný. A nakonec vražený radikál vytáhne počítač a Iris začne hučat. Hučat? A tady to je takový, jakože jeden z těch slabších, ale jako dobrý. Mně se líbí, asi tady myslím si, že se mi fakt jako líbily ty, jakoby daná ta, ty uvozovky nebo ty závorky, tak to se mi tady líbilo třeba. Máme tady před sebou už poslední 2 komentáře. Je tohle taky dlouhý, ale to si přečtem, protože opět tady jsou daný přímo časy, takže si myslím, že to bude fajn. Máme tady od Nelly a Iris dodělá oby pro vás a pak šla kolem 2:30 na návštěvu k mamce a tátovi. Mezitím, než tam došla, tak se Radikál dostal nějak do toho jejího oby, co bylo pro vás. Radikál byl naštvaný, že Iris umí tak mega hustý oby a on ne. Iris k mamce a tátovi došla kolem 3:00. Radikál šel, zazvonil k jejímu baráku. Zajímavý, že ví, kde bydlí. Nikdo neotevíral, tak šel podívat do obchodu a tam taky nebyla. Prohledal všechny místa, kam Iris chodí a pak ho napadlo, že může být u mamky a u taťky. Tak Radikál počkal ob jeden barák, jasný, a počkal na ní, než dojde. Bylo už 9 hodin večer, když byla tma, už, a Iris šla do její vesnice kolem 9:40, zabil jí, zatáhl jí mezi 2 baráky a utekl. Ok, chyby jsem nepočítala. Tady se mi fakt jako líbilo to, že to mělo ty časy, to je jako, myslím se, že zajímavý. Škoda, že tady není napsaný důvod, proč jí zabil, ale nevadí a musí se nechat, že to je jeden z nejdelších příběhů, co jsme asi četli. Máme tady poslední komentář a je to od Aleše, to si přečteme, že to je taky jednoduchý. Vendely a Radikál se rozhodli, že na Halloween budou zabíjet, tak šli večer do města a vyhlíželi si oběť. Vyhlédli si oběť jménem Iris a šli za ní temnou uličkou, kde nebyli žádní lidi. Tak toho využili a zabili.
Potom z toho dozvěděla Maki a zabila Radikala a Vendu. Nakonec se Maki stala hrdinou, to je můj příběh, to bych byl rád, kdyby jsem se dostal do videa. Což tady na závěr, tady se mi líbilo, že jsem se já stala hrdinkou a vlastně jsem tam zabila další dva lidi. Tak si myslím, že teoreticky by bylo taky dost reálný. Tady bych asi ukončila tuhletu etapu těch komentářů. Ty, co už tam přijdou vlastně po tomhle videu, nebo když jsem já hledala, tak už je číst nebudu, nebo přečtu si je samozřejmě, ale už ve videu se nikde neobjeví, pokud se tam jakoby najdu ještě lepší, bohužel. Co ještě tady chci rozebírat, tak mě třeba strašně potěšilo. Minula jsem se vás ptala vlastně. Minula ne, to bylo vlastně u videjka, když jsem tady měla jako videjko ke 4 letům na YouTube. Obecně to byly 4 roky asi 2 měsíce. Ale udělala jsem to jakože ke svým narozeninám, tak mě strašně potěšilo, že strašně moc lidí je tady jakoby obecně buď od začátku, nebo třeba 3 roky, rok, že jste tam psali, jak tady jste dlouho. Tak doufám, že třeba tady ještě nějakou dobu budete. Samozřejmě vždycky mě potěší nějaký komentář, třeba u random nějakého videa, kdy tam mě někdo napíše, je, na tebe jsem dlouho nekoukla a je hustý takhle, jakože se změnila a blablabla, vždycky mě to strašně potěší, takže jsem ráda, že vždycky nějaký takovýhle komentář se tam vždycky jako objeví. Jinak teďka máme v plánu za chvíli, vlastně za chvíli, za tenhle ten týden někdy chceme s Mendou vytvořit, nebo respektive vytvořit, natočit videjko, už tady mám dokonce i plán na videjko. My jsme chtěli už točit ohledně našeho baráčku, jak jsme se k němu dostali a všechny jako podrobné věci, protože tenhle týden už konečně, měli jsme teďka 14 dní pauzu a bylo to úplně hrozný, že už jsme čekali, že během těch 14 dnů se nám to dostaví, ale bohužel jsme museli počkat, protože se jim nějak pokazil jeřáb, takže jsme čekali, takže teďka snad v pátek už by se zase mělo pokračovat, takže snad do konce listopadu bychom to měli mít a pak už to můžeme dělat, takže tenhle ten týden někdy budeme točit teda, jak jsme se k tomu dostali, protože to byly 3 roky cesta a bylo to hrozný a jsem ráda, že už to je za náma. Samozřejmě další věci, další problémy jsou před náma, ale teďka to nejhorší a nejtěžší už jsme jakoby zatím, už jsem ráda. Ještě na čem jsme teďka byli, minulý týden ve středu jsme byli na Chodově v kině, zrovna promítali vlastně úplně poprvý v České republice anime film, kdy dali jako do kin anime film, byl to zrovna One Piece Red. Ne, že ne, One Piece jsem viděla tak asi jenom 30 dílů před 6 lety. Ale jako jsem tam, Venda, když jsme jeli v autě, tak mi jakoby řekl všechno o tom One Piece, jak se tam co děje a blablabla, blablabla. V podstatě to ani nemusíte vědět. Ale byli jsme zrovna na 4DXku, myslím, že jo. Na tom, jak se prostě s váma hejbou ty sračky a bylo to teda mega cool. Nepochopila jsem trošku lidi vedle nás, že z ničeho nic v polovině filmu asi odešli. Já trošku nechápu, když někdo jde jako do kina na film, tak proč odchází obecně, jestli si to zaplatil nebo ne, to je asi jako jedno, ale když tam teda jdu, tak samozřejmě si zjistím, na co jdu a jestli mě to vůbec bude bavit, proto tam jdu, že jo. No ale já jsem si to mega užila, teda byl to spíš takový jakoby můj první koncert v kině, protože obecně celý ten film byl o holčině, co v celou dobu jakoby zpívala, měla tam koncert, tak to bylo strašně hustý, protože ty sedačky s váma úplně házely sem tam, teda bolela mě trochu hlava z toho, jak to strašně házelo, ale bylo to strašně hezká atmosféra a ten film se mi jako fakt hodně líbil, na to, že nejsem jako fanoušek anime, tak to bylo jako dobrý. A musí se nechat, jo, obdivuju tu zpěvačku, tu, co jakoby dabovala obecně tu, tu postavu, tak krásně zpívá, jako fakt božsky a ty písničky budou úplně hustý. Takže tak, na co se teďka těším, tak někdy teďka mám být Black Panther 2. Tak, ho mám asi zatím takový smíšený pocity, protože jednička se mi strašně líbila, ale jakoby, jak už v té dvojce jakoby nebude ten herec hlavní, tak trošku se toho jako bojím a zároveň si to vidět, že takový to jako, co tam jako vymyslej dál. Nechám se asi překvapit, uvidíme, třeba pak někdy vám řeknu, jak se mi to líbilo a tak. Takže až na tom budu, tak to asi budete vědět. Ani nevím, minule, když jsem vlastně obecně měla vlastně, jsem točila vlastně to první video, kdy jsem kecela, jsem absolutně nevěděla, jak dlouho to trvalo. 12 minut skoro, jo, tak to dobrý, už jsem myslela, že to je díl, protože když jsem točila ty 4 roky, tak teďka tam je půl hodiny, jo, když se kouknete, ale když jsem to jakoby obecně točila, já měla natočených 55 minut a na stříhání to bylo asi jenom 45 minut a naštěstí pak jsme tam teda ještě vystříhali nějaký jakoby věci, které tam jako nějak ani nemuseli být v podstatě.
Tak naštěstí jako se to stáhlo na těch půl hodiny, ale úplně mě to překvapilo, jak jsem se rozkecala, no. Takhle asi na závěr, protože myslím si, že asi tohle bude mít něco podobného těch 12-15 minut, takhle na závěr bych chtěla vědět. Samozřejmě vím, že už se vám tohle to líbí, že tady kecáte a tak, protože chápu, že ne každý už kouká jakoby na ty videa, ale spíš jenom poslouchá do pozadí třeba, jo. Já třeba, když se maluju, tak taky si tady něco pustím většinou, taky něco, co, jakdy, jo. Někdy to jsou jenom písničky a maluju se přitom, takže už jenom jako to taky poslouchám. Tak by mě ještě takto jako na závěr zajímalo, jak byste chtěli, jestli byste chtěli takovouhle malou sérii, jak byste chtěli, WTF, teď to strašně opakuju. Prostě, chtěla bych vědět, jak byste chtěli, aby se tohleto jmenovalo, protože můžu to vždycky vlastně nazvat jinak, anebo to můžu mít vždycky jako pod nějakým názvem a zároveň to mít i nějaký záložce, když to tak řeknu, nebo jakoby ve složce videí a tak. Takže to by mě asi zajímalo takhle na závěr. A jsem zvědavá, jestli příště ještě něco vymyslím. Já si myslím, že jo, protože nejdřív mám takový ty stavy, co si chci popovídat a tak, a nemám s kým si popovídat. I když s váma taky nemluvím, jo, ale aspoň mě někdo pak v komentářích na mě reaguje, teda aspoň někdy. Takže. Tak, já bych to tady asi ukončila, nebudu to prodlužovat, protože už nevím, co bych mluvila. A co jsem chtěla říct, tak jsem řekla, to jsem probrala, řekla jsem vám nový věci, co plánujeme udělat a samozřejmě plánujeme teďka někdy i v podstatě petek se Zoinkou, protože Zoinka ještě nemá samostatný petek, má ho jenom Mimka, což nějak v této době jsou vlastně dost podobný, co my. A když jsme to točili, takže chci mít se Zoinkou. Bude to asi trošku těžší se Zoí, ale myslím si, že to dáme. Takže tak, mějte se krásně a uvidíme se příště, takže čus.